V létě roku 1944 vyslala Československá zpravodajská služba v Londýně speciální paraskupinu do oblasti jižních Čech, kde dosud žádný výsadek na podporu odboje nepůsobil. Skupinu Glucinium tvoří čtyři muži, kteří stojí na této fotografii u bombardéru Halifax na italské základně v Brindisi bezprostředně před odletem do akce. Na snímku je dobře patrné, že pod kombinézou mají parašutisté civilní obleky. V této chvíli ještě žádný z nich nemohl tušit, že již za několik hodin bude celá jejich akce nešťastnou shodou okolností odsouzena k nezdaru a řetěz událostí povede až k nepochopitelnému selhání jednoho z nich. Paraskupinu Glucinium tvoří velitel, nadporučík Vítězslav Lepařík, 30 let, rotný Ludvík Hanina, 31 let, četař Josef Cikán, 29 let a radista rotný František Trpík, 29 let. Úkolem skupiny je pomocí vysílačky předávat informace z protektorátu do Londýna a posléze organizovat ozbrojené povstání. Parašutisté byli vysazeni v noci z 3. na 4. července 1944 nedaleko Hluboké nad Vltavou do prostoru zámecké obory. Místo, kde dopadli, označuje dodnes malý pomníček. A právě v těchto místech skončila činnost skupiny dřív, než vůbec mohla začít. Jedna z vysílaček, kterou zavěšenou pod svým padákem dopravoval velitel, se uvolnila a volným pádem na zem se roztříštila. Padáky ostatních členů skupiny, včetně zásobníku s druhou vysílačkou, zůstaly viset na stromech a nebylo možné je sundat. Pořád jsem viděl, že mám padák na dvou nebo na třech stromech, tak jsem se slezl bez vysílačky, protože jsem nemohl se k ní dostat z toho stromu dolů. Prostě jsme se zaplať pán Bůh v té tmě potkali všichni a teď jsme si to vyříkali, o co jde. Šlo teď už vlastně jenom o tu moji vysílačku, Shimadzu, nejvýkonnější. Prostě kdybychom i tu ztratili, tak jsme absolutně bezmocní jakékoliv činnosti další, že? Tak první bylo sehnat pílku. Pílu půjčil velitel Vítězslav Lepařík v hájovně vzdálené asi kilometr od místa seskoku. Půjčení pily bude později klasifikováno gestapem jako pomoc nepřátelům říše a Hajný Rybák i jeho manželka zahynou v koncentračních táborech. A teď, jak jsme řezali ty stromy, tak nám tam vysílačka Shimadl padala ze stroma na stromu. Stále byla nedosažitelná ze země. Začínalo svítat. V těsné blízkosti prochází cesta, po které chodili lesní dělníci do práce. Bílé padáky vlající na stromech nemohly uniknout jejich pozornosti. No tak byl konec všeho. Udělali jsme hloupost a prostě jsme opustili to místo. V časové tísni a při hrozbě prozrazení se tak velitel rozhodl přesto, že bez vysílačky nemohla jeho skupina navázat spojení s Londýnem a tedy ani plnit úkoly, kterými byla pověřena. Parašutistům nyní nezbývalo nic jiného, než se pokusit vyhledat pomoc na záchytných adresách, které dostali před odletem. Vydali se proto na sever podél toku Vltavy. Během cesty však velitel Lepařík a radista Trpík, když zašli do jedné vesnice pro vodu, narazili na četníky. Četník to byl mimořádně inteligentní chlapík a zřejmě tušil nebo věděl nebo kjohroma vycítil, co jsem zač. Vyzval mě, abych šel, že mě prověří do toho novenčku. Čili jsme se domluvili. Četník parašutistu pustil, ale velitel Lepařík zřejmě předpokládal, že jeho radista bude zatčen a proto sám nepozorován z místa utekl. Nevaroval však ani zbylé dva členy výsadku, kteří čekali nedaleko a v cestě na adresy v Bernardicích a táboře pokračoval sám. Toto jeho ukvapené rozhodnutí mělo za následek rozpad skupiny. Rotný Trpík se vrátil ke svým dvěma kolegům a když se pak velitele nedočkali, šli na záchytné adresy v naději, že se s ním opět setkají tam. V Bernardicích však zjistili, že jejich adresáti už byli před dvěma lety popraveni za pomoc parašutistům skupiny Intransitiv.
Tři zbylí muži z Glucínia pochopili, že jsou v koncích. Bez velitele, bez vysílačky i bez domácích spolupracovníků nyní mohli pouze jako psanci unikat zatčení. V této bezvýchodné situaci se rozhodli přejít na slovenské území. To ovšem znamenalo cestu dlouhou 400 kilometrů, na které mohli být kdykoliv dopadeni. Hanina s Cikánem se nakonec od rotného trpíka odpojili a pokračovali dál bez něj. Ten byl potom náhodně nedaleko Valče na Třebíčsku legitimován četníkem. Měl jsem vytáhnout pistoli. Co si budeme vykládat? Je, ono se to hezky mluví teď. Ale u člověka, který už neměl několik týdnů, je spát po stozích. Víte, ono to tak nemyslí. Četník na Františka Trpíka namířil zbraň a odvedl ho na četnickou stanici. Teď samozřejmě jsem čekal, že se s něma domluvím. Po dobré zkušenosti s tím. Namísto toho četník jistil okamžitě pistoli a stopl si vlevo ve stop a jistil a velitel stanici mě kontroloval. V tomto okamžiku měl parašutista u sebe ještě stále pistoli. Já jsem mohl ještě nyní zastřelit velitele i toho. Já jsem to prostě neudělal. My jsme nepřišli střílet četníky. My jsme měli vykonávat zpravodajskou činnost, která v našem případě byla zabráněna tomu, že jsme vlastně ztratili obě vysílačky. František Trpík nebyl, jak víme, jediný parašutista, který byl postaven před dilema, zda použít proti českým četníkům zbraň. Situace protektorátního četnictva byla velmi obtížná. De facto bylo podřízeno gestapu, ale kromě ochotných přisluhovačů okupantů se v jeho řadách našlo mnoho statečných lidí, kteří odboji pomáhali. Bohužel z hlediska vojáků československé armády to byly ozbrojené jednotky spolupracující s nepřítelem. V těchto případech nešlo o to poskytnout jim příležitost, aby vás kontrolovali, legitimovali, dotazovali se a podobně. Pro mě aspoň a pro nás vůbec byla legitimace jediná, pistole, kterou bych okamžitě použil. Tak jak se obyčejně sahá pro doklady nebo podobně, měl jsem tady pistoli a rozhodně bych je proti komukoliv takhle použil. Bylo vidět, že se s nima nedomluvím, proto jsem vytáhl jed a chtěl jsem se otrávit, tak nám to ukládala povinnost. Když jeden z četníků uviděl v jeho ruce tabletu s jedem, okamžitě mu ji vyrazil a zabránil mu ji polknout. On mi zachránil život, že dneska žiju. Je to tak? Parašutisté byli z Londýna vybaveni takzvanou tabletou L, obsahující smrtelně jedovatý kyanid draselný. Její použití však bylo zcela na osobním rozhodnutí a nemohlo být dáno příkazem. Angličani se dívali na to, že jakmile byl chycený, že může hrát o ten svůj život, ale nikdy jsme nevyzkoušeli, kam až jakou hranici jim kladou. Oni mu dali jenom ten jed a neřekli mu ani proč to má, ani nač to má, ani tohleto je. Tadyhle, když se chceš připravit o život, tak tady máš ten zázrak, tohleto polkni. O to ostatní se ti tato pilulka postará. Čili tohle to je nesmírně složitá věc a já o tom přemýšlím celý život. Na Slovensko nedošli ani poslední dva členové Glucínia, rotný Hanina a četař Cikán. Byli zatčeni o 8 dní později v Uherském Hradišti. Společně s Trpíkem je pak gestapo věznilo v Praze a snažilo se je přemluvit ke spolupráci. Když odmítli, byli ke konci války převezeni do pankrácké věznice. Před popravou je zřejmě zachránilo pražské povstání. František Trpík se potom účastnil bojů na barikádách. Vraťme se nyní k osobě Vítězslava Lepaříka, velitele Glucínia, který opustil svou skupinu. Jeho další osudy jsou poznamenány tak rozporuplnými a tragickými rozhodnutími, že z tohoto muže dělají jednu z nejzáhadnějších postav západních paravýsadků.
Poté, co opustil trojici svých kolegů, vydal se na jinou záchytnou adresu než oni, a to do Tábora. Tam neuspěl a jen tak unikl zatčení. Od té doby se vyhýbal lidem a ukrýval se v lesích. Nakonec se dostal až k zábřehu na Moravě, kde se spojil s partizány. Do jejich skupiny však pronikl konfident, inženýr Nestor Holejko, a ten o Lepaříkovi informoval ústředí gestapa v Pečkově paláci v Praze. Němci na Lepaříkovu stopu nasadili zrádce Adolfa Horáka, zatčeného velitele paraskupiny Sulfur, který už pracoval pro gestapo. Ten Lepaříka našel a slíbil mu, že o jeho situaci bude informovat Londýn svojí vysílačkou ukrytou v Praze. Lepařík byl rád, že se konečně setkal s kolegou a netušil, že tak uvízl v síti gestapa. Další konfidenti jej pak vylákali do Prahy a tam na něj nastražili léčku, níž byl zatčen. Šéf protiparašutistického referátu Willy Leimer jej okamžitě začal zpracovávat pro spolupráci s gestapem. Po 14 dnech věznění Vítězslav Lepařík podlehl a stal se konfidentem. Toto rozhodnutí se zdá být vzhledem k jeho povaze naprosto nepochopitelné. V minulosti totiž mnohokrát prokázal neobyčejnou osobní statečnost a odhodlání. Jak se vlastně Vítězslav Lepařík jevil svým kolegům z výcviku? Jako velmi slušný a takový gentlemanly člověk. Neabusiv, klidný, vždycky přátelský a tak dále. Já bych řekl, o Lepaříkovi mohl bych říct jenom to nejlepší. Lepařík podle mě nazýval všechny předpoklady pro úspěšného takového agenta. Po zatčení byl Lepařík jistě šokován tím, kolik jeho spolupracovníků z odboje ve skutečnosti pracuje pro gestapo a mezi nimi dokonce i několik parašutistů. Snad rezignoval pod tíhou situace, možná tu byly i další příčiny. Jeho otec byl v koncentračním táboře a když se uvolil, že bude pracovat pro gestapo, gestapo velice velkoryse toho jeho otce z koncentráku pustilo. Lepaříkovi kolegové často spekulují také o tom, jaký vliv na jeho rozhodnutí měl jeho vztah s Francin Agazarianovou, s níž se na této fotografii loučí před odletem do akce. Tato francouzka byla již dříve také vycvičená jako parašutistka a společně se svým manželem byla vyslána do Francie ve speciální výsadku Prosper. Její manžel byl zatčen gestapem a popraven. Jí se podařilo uprchnout a vrátila se do Anglie. Tam se seznámila s Vítězslavem Lepaříkem. Možná se od ní dozvěděl o metodách gestapa a na základě toho, když pak byl sám zatčen, chtěl hledat cestu k přežití tím, že přistoupí na spolupráci nebo ji bude jen předstírat a později ze služeb gestapa uprchne. Zrada to v každém případě byla. Zvlášť pokud došlo k tomu, že ztratili určitý lidé, dokonce jejich kamarádi parašutisté ztratili život. Jako byl případ Lepařík Šandera, že? Lepaříkův kamarád z výcviku, nadporučík Josef Šandera, byl vyslán do protektorátu jako velitel paraskupiny Barium společně s výsadkem Calcium 3 měsíce před Lepaříkovou skupinou. Barium tvořili dále šifrant četař Tomáš Bíček a radista četař aspirant Josef Žižka. Skupina se skočila 4. dubna 1944 u Vysoké nad Labem a po počátečních problémech se úspěšně zachytila v Hradci Králové. Parašutisté tam vytvořili rozsáhlou zpravodajskou síť ze svých domácích spolupracovníků a získali několik ilegálních úkrytů. Ta činnost toho Baria zpravodajská, ta byla nesmírně významná a myslím si, že zajímala více po jaksi vojenské stránce vlastně naše spojence než samotnou exilovou vládu. Do ilegální zpravodajské sítě Baria však pronikl konfident Gustav Žid z Josefova a na základě jeho udání gestapo pozatýkalo asi 140 lidí a podrobilo je surovým výslechům, aby se parašutistům dostali na stopu. Nejprve mě ohnuli tak přes židli a řezali mě bíkovcem, pak takovým ocelovým perem a pak mě nařizovali běhat, no a třískali to do mě tak, že jsem prostě upadl do bezvědomí.
Gestapo v Hradci Králové však ani těmito metodami nezískalo informace o úkrytu parašutistů a jejich vysílačky Marta. Němci však dosáhli jiného úspěchu. Vysílání se jim podařilo odposlouchávat a co horšího, také dešifrovat. Obsahem depeší bylo protiparašutistické oddělení naprosto zděšeno, protože šlo o velmi významné informace a navíc bylo zřejmé, že parašutisté chystají ozbrojené povstání. A tehdy se Willy Laimer rozhodl nasadit proti Báriu svého nového konfidenta, parašutistu Vítězslava Lepaříka. Velitel Bária Josef Šandera se v té době ukrýval v osadě Polsko u Žamberka v domku rodiny Žabkových. Lepařík jej tady skutečně objevil, ale Laimerovu proti parašutistickému oddělení to zatajil. Možná se v něm po setkání s kamarádem z výcviku hnulo svědomí. Lepařík se poté dokonce rozhodl od gestapa utéct, jeho plán však byl odhalen. Byl znovu zatčen a tentokrát násilím donucen přivést přepadový oddíl gestapa až k úkrytu velitele Bária. Ráno 16. ledna 1945 gestapáci domek obklíčili. Lepaříka poslali do domku, kde měl vyzvat Šanderu, aby se vzdal. Jeho stateční přechovavatelé, manželé Žabkovi, se snažili zapřít, že by se u nich Lepařík s Šanderou vůbec kdy setkal. Josef Šandera však pochopil, že situace je bezvýchodná a sám se šel po těchto schodech ze svého úkrytu na půdě. Když v předsíni uviděl stát Lepaříka s pouty na rukou ve společnosti gestapáků, pochopil, že byl zrazen. Vytáhl pistoli a beze slova se střelil do hlavy. Nebyl však i hned mrtev. Gestapáci jej okamžitě převezli do nemocnice, kde mu lékaři vyoperovali z hlavy tuto kulku ráže 6.35. Když nebyl vědomý, vodili k němu gestapáci jeho zatčené kolegy, kteří s gestapem spolupracovali, aby ho přesvědčili, že se v rukou gestapa nemá čeho bát. Nadporučík Josef Šandera však po 2 měsících na následky zranění zemřel. Před smrtí řekl ošetřujícímu lékaři, že jej zradil jeho nejlepší kamarád. Při zátahu proti Šanderovi byl zatčen i jeho radista Josef Žižka. Před válkou tento muž působil jako evangelický kněz. Poté, co mu na gestapu ukázali rozšifrované depeše a nutili ho k radiové protihře proti londýnskému ústředí, se v celé pankrácké věznice oběsil. Ta sebevražda těch parašutistů mnohých, to je obdivuhodný čin, který možná zrál už v době, kdy ti lidé se rozhodli pro ten úkol v Anglii a pak šli domů. Kdy si uvědomovali, když přijde ten moment, tak já musím z tohoto světa odejít. Jediný člen paraskupiny Barium, Tomáš Bíček, gestapu unikl a válku přežil. Jedna z nejúspěšnějších západních paraskupin tak byla likvidována díky zradě z vlastních řad. Celá událost Vítězslavem Lepaříkem ovšem hluboce otřásla. Pro gestapo však byl nyní už jen nespolehlivý a tudíž bezcenný konfident. Podobně jako před ním, parašutistu Adolfa Horáka, i jeho nechal Willy Laimer uvěznit ve zvláštním oddělení samotek v malé pevnosti Terezín. Z této cely pak vedla jeho cesta už jen na popraviště. Velitel paraskupiny Glucinium, nadporučík Vítězslav Lepařík, byl zastřelen na tomto místě 10 dní před koncem války. Podle svědectví jednoho spoluvězně si o svém osudu nedělal žádné iluze. Vím, že zemřu. Buď mě tady odpraví Němci, nebo mě venku před branou zabijí ti, kteří budou chtít, abych nemluvil. Vítězslav Lepařík tím bez pochyby měl na mysli české konfidenty pracující pro gestapo, o nichž předpokládal, že za sebou budou chtít zamést stopy. Udavači a konfidenti skutečně hráli klíčovou úlohu při likvidaci mnoha paraskupin a při potírání domácího odboje vůbec. Bez nich by, jak sami Němci přiznávali, gestapo nikdy nedosáhlo takových úspěchů. Co vlastně tyto lidi přimělo ke spolupráci s okupanty, to poznal Václav Václavík, který na gestapu pracoval jako tlumočník a později byl sám poslán do koncentračního tábora za pomoc odbojářům.
strach, peníze a některý i Češi teda asi si mysleli, že budou za to odměněni, že po válce a tak dále, věřili vítězství Němce a tak dále. Tak možná tak začali děň maličkostí, udali souseda nebo někoho, chtěli se ho zbavit a pak v tom uvízli. Zcela zvláštní postavou mezi českými konfidenty byl Jaroslav Nachtmann. Tento muž se podílel na odhalení prakticky všech parašutistů, které gestapo dopadlo, a při pátrání po nich se účastnil i výslechů a týrání jejich spolupracovníků. Před válkou pracoval u policie jako dopravní strážník, po okupaci nabídl své služby gestapu a postupně se vypracoval až na pravou ruku Hauptsturmführera Williho Leimera v jeho protiparašutistickém referátu v Pečkově paláci. Nachtmana tam osobně poznal doktor Ženatý, tehdy styčný důstojník mezi českou policií a gestapem. Nachtmann byl inteligentní člověk. Bez jakéhokoliv vzdělání. Snad měl obecnou školu nebo měšťanku, nevím. A on se chtěl přesto dostat. Chtěl každému ukázat, jestli Čechům nebo Němcům, že je superior human being. On se tam, on přicházel vždycky na chvíli. Malý, fešácký, čistý, hrozně slušný. Spolu jsme mluvili často na chodbě i u nás v kanceláři. A to je velmi příjemný člověk. A vzbudil ve vás určitou důvěru. To jsem se dozvěděl, když jsem se vrátil z koncentráku. On mě prošetřoval taky. Nachtmann má na svědomí stovky lidských životů. Právě on spřádal léčky, ve kterých uvízla paraskupina Čok, parašutisté Horák, Lepařík a mnoho dalších. A on se potom podílel na jejich verbování do služeb gestapa. Spřátelit se, využít a potom poslat na popraviště byla otázka, která by Nachtmanna vůbec nedotkla, vůbec nezajímala. Jeho proces etický byl úplně jiný než normálního člověka. On to nebyl, to byl pervezní konfident. Po válce prošel Nachtmann nejrůznějšími životními peripetiemi. Věznila ho NKVD, pracoval pro KGB i STB, byl vyšetřován i krátce vězněn a nakonec zakotvil v Německu, kde zemřel v roce 1995. Také Williho Leimera po válce zatkla NKVD a odvezla do Sovětského svazu. Jeho další osud ovšem zůstal zahalen tajemstvím. Byl údajně popraven, ale tento fakt nebyl nikdy spolehlivě prokázán. Ještě za války se odbojářům podařilo některé konfidenty gestapa odhalit a parašutisté pak svými vysílačkami žádali Londýn, aby před těmito lidmi varovalo vysílání BBC. Hlas Svobodné republiky. Vysílání londýnského rozhlasu sloužilo i opačně. V případě nedůvěry domácích odbojářů parašutisté požádali Londýn, aby od vysíláním určitého hesla potvrdil, že jsou skutečně vysláni naší exilovou vládou. Volá Londýn. Bohužel toho využívalo i gestapo. V případě, že Němci zatkli radistu, nutili ho k radiové protihře a například požadovali v podvržených telegramech po londýnském ústředí, aby potvrdilo jejich konfidenty jako představitele odboje. Ke stinným stránkám speciálních operací patří to, že někdy se tento úskok gestapu vydařil, a to přesto, že všichni zatčení radisté odvysílali varovné znaky, aby v Londýně poznali, že vysílačka pracuje v rukou nepřítele. Takto například československý zpravodajský odbor potvrdil heslem v rozhlase zrádce Adolfa Horáka, zatčeného parašutistu, který pracoval pro gestapo. To samozřejmě mělo tragické následky pro odbojáře, kteří mu uvěřili. Z podrobných analýz radiových depeší bohužel vyplývá, že za tyto osudné přehmaty nesou odpovědnost organizátoři speciálních výsadků, tedy Československý druhý zpravodajský odbor a velení zvláštní skupiny D, která speciální operace prováděla. Do jaké míry má tyto chyby na svědomí sám František Moravec, šéf zpravodajské služby, a proč k němu vůbec došlo, to je dosud otázka, na kterou hledají odpovědi historici. Ať už byly důvody jakékoliv, výsledkem byl hazard z životy lidí v domácím odboji i z životy mužů v tajných operacích. Ostatně nejrůznější chyby vytýkali svému velení i samotní parašutisté. Například Vítězslav Lepařík se podle svědectví spoluvězňů z Terezína vyjadřoval o nadřízených v Londýně velice nelichotivě.
Potvrzuje to například i doktor Ženatý, vězněný také v oddělení samotek. Z mých konverzací se všema vyšlo asi to, že jejich výcvik v Anglii, fyzický a připravený, byl velmi, byl prvotřídní, byl excelent. Ja? Informace, které dostali, nebyly dobrý. Velmi často velmi zklamali. Parašutisté kritizovali zejména to, že nebyli připraveni na širokou síť českých konfidentů ani na skutečné metody práce gestapa. Poněvadž jsme neměli, nikdy se nám nevraceli lidé, poněvadž my a Poláci jsme neměli výkonné parašutisty v poli, kteří by se nám vrátili a řekli nám, dělili nám své zkušenosti. Tohle to všechno jsme měli z třetí ruky a prostě tyhle ty praktické zkušenosti jsme se vlastně k nám nedostávali. V květnu 1944 se skočili do protektorátu také dva čtyřčlenné výsadky Spelter a Potash. Přes velké potíže i ztráty způsobené pronásledováním gestapem se jim úspěšně podařilo provést řadu přepadů a zejména diverzí na železnici. V září pak byla vysazena skupina Wolfram, nejpočetnější ze všech západních výsadků a také se zcela výjimečným posláním. Šest mužů mělo zorganizovat v Beskydech partizánskou jednotku. Zatčením radisty však přišli o vysílačku a tak jejich nesporný potenciál nemohl být plně využit. I tak ovšem spolupracovali úspěšně se sovětskými partizány a po přesunu k Brnu nakonec prováděli i vlastní bojové akce. 21. prosince roku 1944 posílá zpravodajské oddělení na Moravu další dvě skupiny. Embassy a Tungsten. Jako první je vysazena paraskupina Embassy. Velitel rotný Karol Mladý, 28 let, četař Josef Haríň, 23 let a desátník Jan Greisel, 24 let. Členové výsadku byli Slováci, kteří měli být původně vysazeni na pomoc slovenskému národnímu povstání a po jeho porážce jim byl úkol změněn. Byli vysláni na podporu skupiny Klaj. Po seskoku v těchto místech u Prostějoviček nedaleko Prostějova se sešli jen velitel Mladý a četař Haríň. Jan Greisel své kamarády nenašel a rozhodl se sám dojít na záchytnou adresu v Hranicích na Moravě. V Prostějově se však dopustil neuvěřitelné chyby. Na ulici Plumlovská se setkal se strážníkem, kterému se přiznal, že je parašutista z Anglie, ukázal mu pistoli a požádal jej, aby ho doprovodil do Olomouce, kam se rozhodl jet taxíkem. Strážník ho zřejmě pokládal za provokatéra, nastoupil s ním do taxíku, předtím však nechal na strážnici vzkaz kolegům, že je v zajetí neznámého muže a odjíždí s ním do Olomouce. Tam už si parašutistu samozřejmě mohlo pouze vyzvednout gestapo. Nevedel som si to vysvetliť. Hovoril som s ním po skončení vojny, keď sa vrátil z koncentračného tábora. Hovoril, že to bol najjednoduchejší a najrýchlejší spôsob, ako sa dostať na adresu k Puklovcom. Karol Mladý a Josef Haríň netušili, že jejich kolega byl zatčen a tak pokračovali v cestě na záchytné adresy. Překážkou na cestě jim byla střežená železniční trať z Přerova do Břeclavi. Parašutisté se ji rozhodli překročit v těchto místech, nedaleko obce Břest. Bohužel je spozorovala ozbrojená hlídka a zahájila po nich palbu. Pravděpodobně střílel aj Karol a střílel aj strážný na železničnej trati. Já jsem ho dobehol a on ani velmi si nestěžoval na priestrel, len hovoril, že je ranený. A nepovedal mi ani kde, až po niekoľkých 100 metroch sme prezreli jeho plece a ja som videl, že má priamy priestrel, hladký priestrel na konci, na ohybe ľavého pleca, ale rana nevyzerala nejako smrteľne vážna. Se zraneným velitelem došel Josef Haríň do Hranic na Moravie, kde měli kontaktovat učitele Pukla. Jeho adresu poskytla do Londýna paraskupina Klaj. Jaromír Pukl byl jeden z jejich nejobětavějších spolupracovníků. Bohužel tuto adresu už našlo gestapo u zatčeného Jana Greisla a v učitelově bytě nastražilo léčku. Josef Haríň, aniž to tušil, šel přímo do pasti.
Od zatčení jej zachránila neuvěřitelná náhoda. Na ulici jej zastavil a legitimoval německý voják. Já som mal u seba pištol. Pištol som mal vo vrecku, pretože ma neprezrel, či mám zbraň. A vedel som, že keď ho zastrelím, že dojde k poplachu a že je to veľmi nebezpečné aj pre mňa, aj pre Karola. Poklepal som mu po pleci a silno som ho kopnul. Keď spadol na zem, legitimácia moja mu vypadla, ja som ju vzal zo zeme a som ušiel. Neuspěli ani na další adrese. František Haša z Horní Bečvy, také spolupracovník Klaje, se o měsíc dříve zastřelil v obklíčení. Je vůbec s podivem, že členové paraskupiny Klaj nebyli informováni o tom, že Londýn jim do jejich prostoru posílá na pomoc výsadek embassy. O jejich seskoku jsme nic nevěděli a mohlo se to ukázat jako tragická fatální chyba. My jsme tuhle tu pomoc ani nežádali svý nadřízený v Londýně a ani jsme ji de facto nepotřebovali, protože pokud se nám dařilo, tak jsme měli spolupracovníků dost místních a nemuseli jsme se starat o úkryty a pro další skupinu. Oba parašutisté z embassy se s členy Klaje vůbec nesetkali. V bezvýchodné situaci zamířil Josef Haríň se svým zraněným velitelem ke slovenským hranicím. Stav Karla Mladého se však začínal zhoršovat. Karol dostával horúčku a čoraz ťažšie išiel, kráčal. On spredu veľmi nevidel, pretože spredu tá rana nevyzerala tak špatne, ale zozadu mal vytrhnutý dosť značný kus svalstva. Ja som mu to nehovoril, pretože mal som strach, aby nepoužil zbraň proti sebe. Pohyb dvojice zubožených mužů však neunikl pozornosti několika lidí. A když se oba vyčerpaní parašutisté konečně přiblížili k protektorátní hranici, měli už v patách německý pátrací oddíl. Ja som bol od Karola asi na 3 metre a Karol si klakol na koleno a začal strieľať. Tam bola tak hustá palba, že vetvičky na svrčinách, ktoré boli okolo nás, tie padali ako uťaté. Karol bojoval do samého konca. Zistil som, že mám ranenú ľavú nohu. Bol som zakrvavený. Ranený parašutista prchal dál na slovenské území. Němci se však pro následování nevzdali, naopak. Když prohledali zastřeleného Karola Mladého a našli u něj velké množství peněz, včetně zlatých mincí, jimiž byli parašutisté vybaveni, o to víc se teď snažili dopadnout i druhého muže. Josefa Haríně však zachránila předvídavost lesníka Alojse Vojtily. Išiel som do lesa a čakal, že kdo z lesa pôjde dole, pretože tam na ňo čakajú. To bolo zrejme vidno, že oni keď od obeda, tak nejako od 11 hodín bolo a obsadili tú dolinu a stále sa vymieňali a stále uhliadkovali tú dolinu. No tak som preto išiel a keď som ho stretol, už mi bolo zrejme známe. A potom, čo som sa tak dopočul, že teda tých banditov nejakých hľadajú, ktorí majú zlato a tak ďalej,
No tak, čo to ten môžu byť za ľudia? Bolo veľké šťastie, že ja som Lojza Vojtilu nezastrelil. Mal som už len dva náboje. A keby som ho bol zastrelil, tak bol by som likvidoval aj sám seba. Vošiel by som Nemcom rovno do rúk, ktorí boli asi 600-700 metrov nižšie nad Petrovicami. Ja som sa zlakol v prvom momente, pretože mal zelenú uniformu a niektorí vojaci, ktorí boli nasadzovaní proti partizánom a boli v okolitých horách, mali tiež zelené uniformy. Mal omrznutý nos, omrznuté uši, to bolo znatelne poznať, ščermené, zdurené to bolo. Lesník Vojtila Josefa Haríne ukryl a když se parašutista vyléčil, zavedl ho k partizánům. Oba dva se nakonec připojili k sovětskému partizánskému oddílu Rodina, Vlast, v jehož řadách bojovali až do osvobození. Několikrát Ovlásek unikli smrti a na vlastní kůži zažili také krutost a mnohdy i nedisciplinovanost, která díky extrémním podmínkám v ruských výsadcích panovala. Skoro tedy skoro Jožka Harina zastrelili a už jeden bol taký nepodarený, náš Voloďa. Moc vypila už len hodinky od neho vydrampával a to, aby mal záplietku, ako mu tie hodinky zobrať. Už som aj ja zase mal natiahnutú pištoľ, ak bude on strieľať, že aj ja budem strieľať, že jeho. Lebo oni predsa nenazdávali dohromady, keď som ho doviedol k ním. Hoci som pre nich robil ako rozviečík, ale tam nebolo, viete, tam sa trošku na vás niečo zbadali a už vás aj odsúdil na druhý svet. Krutosti, ktoré boli cez druhú svetovú vojnu, hlavne medzi partizánmi a medzi nemeckou armádou, tie ma už preboleli. Na tie sa zabúda rokmi a tých rokov od skončenia vojny je dosť. Ale rozdelenie Československa a ideály, za ktoré sme bojovali, tie padli. A to je to najťažšie, čo môže človeka stretnúť. Vraťme se k paraskupině Tungsten, která byla vysazena téže noci jako Embassy. Po seskoku Embassy mělo letadlo pokračovat v letu několik minut a vysadit další parašutisty na Českomoravské Vysočině. Z nepochopitelného důvodu však letadlo cíl přeletělo a výsadek byl proveden s obrovskou navigační chybou daleko od místa určení. Do operace Tungsten byli vysláni dva muži. Velitel kapitán Rudolf Pernický, 29 let, do té doby instruktor výcviku parašutistů, a rotný Leopold Musil, 33 let. Byli vybaveni pouze radiomajákem Jurika, protože jejich hlavním úkolem bylo zajistit příjem zbraní pro domácí odboj. Přijeli jsme z tohoto směru a dopadli jsme tady na tyhle pole, jak je asi 100 metrů od sebe. A teď jsme hledali vůbec, kde jsme. A to bylo k ránu, už bylo světlo. Padáky jsme uklidili, tam bylo blízko stoch. Rudolf Pernický v zápětí při obhlídce terénu zjistil, že se nacházejí u Kutné hory, což bylo asi 100 kilometrů od adresy ve studnici u Nového Města na Moravě, kam byli ohlášeni. U Kutné hory ovšem žádný kontakt na odboj neznali a proto se rozhodli dojít bez cizí pomoci až do místa svého určení. My jsme šli jenom v noci po pořádném průzkumu na mapě a pak jsme se museli každou chvilku orientovat, abychom vybírali cesty po polních cestách, pěšinách, vyhýbat se obydleným místům a tak dále. No, měli jsme štěstí, že jsme nenarazili na nějaký četníky nebo celkem na lidi. Rudolf Pernický jako instruktor parašutistů věděl, že jakýkoliv kontakt s vesničany představuje možnost udání a proto raději nikde nežádali ani o jídlo. V Itálii jsem předvídal, že by se mohli vyskytnout nějaké mimořádné okolnosti, tak jsem si vzal k té dávce stravy kilo čokolády. No a to nás zachránilo na té cestě, že jsme vždycky večer, než jsme vyrazili, jsme si nabrali sněhu do šálku, udělali ohýnek, rozpustili sníh a v tom rozpustili čokoládu. A to tež jsme udělali ráno, než jsme zalehli do těch spacích pytlů na spánek přes den, abychom mohli pokračovat v té cestě a odpočinout si přes ten den.
to bylo vše, co jsme po asi 7 dní jedli. Naše výstroj, samozřejmě, se kterou jsme seskočili, vážila celkem, byla uložena v baťochu, který byl speciálně šít tehdy tam tím naším krejčím v Londýně a vážilo to celkem 33 kg. Takže během těch 8 nebo 10 hodin, kdy jsme pochodovali, tak to byla ohromná tíha, tahlo to ramena a zvlášť, když jsme obcházeli terénem hlubokým sněhem, tak jsme došli, ušli jsme vždycky pár kroků a museli jsme se položit do sněhu jistým baťochem, abychom si ulevili. Po vysilujícím pochodu nakonec oba muži dorazili k cíli, k penzionu Cyrila Musila ve Studnici u Nového Města na Moravě. No, byl to 8. den našeho pochodu a myslím, že jsme byli na pokraji sil. Jejich adresát Cyril Musil byl nesmírně obětavý odbojář napojený na organizaci Rada 3. Spolupracoval už například s výsadkem Calcium. A já jsem se mu ohlásil heslem, které jsem dostal v Londýně, které platilo pro ten kontakt těch lidí, kteří tady přijdou a byli k tomu určeni. A to heslo znělo Zimě zdar. A když jsem tímhle heslem se ohlásil, tak Cyril Musil spráskl ruce, říkal, proboha, vy vypadáte. Tou cestou v tom sněhu a v těch mrazech jsme měli omrzlý ruce i nohy, přimrzlý ponožky k nohám, takže když jsme se tady zuli, potom, když nás přijal Cyril Musil, tak jsme nebyli schopni po 10 dnů nejméně, jsme nebyli schopni chodit. My se pohybovali jenom tím, že jsme si pomáhali rukama u nábytku a podobně. Měli jsme velice oteklé nohy a dokonce nám mě aspoň slezly nehty na nohou. No, já jsem o tom mnohokrát mluvil a uvažoval a já jsem o tom tvrdil jednu věc, že to byly jedny z nejhezčích Vánoc, které jsem v životě zažil. Bylo to plnění úkolu, který jako zasluhoval, aby byl splněn. Když se oba parašutisté vyléčili, zahájili svoji činnost. Vyhledávali plochy vhodné pro příjem padákových schozů s dodávkami zbraní. Princip přijímání materiálu touto cestou spočíval v tom, že vybrané místo odbojáři vytýčili pomocí bateriových svítilen a současně zde umístili radiomaják Jurika, který vysílal naváděcí signál. Posádka letounu zachytila tento signál až ze vzdálenosti 100 km a byla jim navedena nad vytyčenou plochu. Tam pilot snížil výšku letu a nalétl proti světlu, které signalizovalo určité písmeno Morzeovy abecedy, což bylo proti směru větru. Poté byly hromadně vypuštěny kontejnery. Pilot rychle nabral výšku a letadlo se vrátilo. Vše ostatní záleželo na lidech dole. Jedna z ploch, na které Rudolf Pernický a Leopold Musil očekávali příjem zbraní, byla zde, na kopci u Pohledce, nedaleko Nového Města na Moravě. Toto je plocha, kterou jsme nazývali krycí jménem Potok. A sice měla heslo, tak jak jsme dodali do Londýna pro to dodání, měla heslo, které bylo vyhlašováno v BBC 4x v českém vysílání. Potok. Voda v potoce mrzne. Všichni ti, kteří chodili na plochu, tak museli večer poslouchat, jestli heslo vyšlo nebo ne. A samozřejmě na to heslo jít, na tu plochu jít. Materiál, kde to bylo až 16 takových doutníkových kontejnerů nebo zásobníků, kde ten materiál byl složen, které vážily kolem 100 kilo, ty zásobníky, tak bylo třeba mít tady lidi, kteří by toto odnesli nebo aspoň ukryli po shození. Čili tady se scházelo na to dotyčné heslo z Londýna, se tu scházelo kolem 50 a 60 lidí. Můj muž byl členem družstva, chodil na plochy několikrát, kdy se ty zlozy chystaly. A já jsem dostala za úkol střežit křižovatku v nádraží. Policajt chodil, on přecházel a já jsem tam byla jak myška. A potom ale najednou mě na větře mezi tou povinností